Давайте надо. Точка. Jsem pod tebou. Pozor, až ti nevyjebe. Já jsem tu dole, pojď. Já jsem taky dole už. Tak pojď. Pojď, počuj. Ne? Ty obeď mi dvera, já preskočím cez okno, pojď. Hodím na jedné pro. Počkaj, po výbuchu. Pojď. Nice. Jalko minus. Let's go. On se zabije sam, dívej. To je šéf. Znejdy. Ticho? Hodnejt, hodnejt, prosím. Tam. Hodnejt. Ještě jeden, máš? Dávaj, zabijem ich všetkých, jak ho hodíš. Je tam. Šestý minus. Ich bin direkt wieder weiter, sorry, das war ein bisschen zu laut. Ich muss ja alles manuell regulieren. Ausmaus hier, 1 gegen 1. Er rennt weg! Er rennt einfach weg! Denkst du, ja, ich hab eh keine Chance. Da ist noch einer! Boah, was? Was für ein Umschaltspiel war das denn? Hat er jetzt gerade 2 auf einmal geholt? Mit einer 180 Grad Drehung? Běží mi hodně lidí. Jde mi do chrbta. Kolik jsi zabil? Oba dva minus. Ještě? Nevím. Co jsou zase? Oni se na mě prostě dívali a jim to je jedno. No, jako je server možno. Minus. Já jsem tu. To jsem já. Tu byl další, já čím byl. A ne, já myslel, bo čet, jak může někdo takýto existovat? Ježíš. Jak to může? No. Je to tak. Jak, povedzte mi, jak takýto človek si dokáže stiahnuť tú hru, jak? Ja mu to stiahol niekto iný, podľa mňa. A taťka. Taťka mu stiahol tú hru? No. Ja aj tak to... A mamka ho tam podporuje za zádama. Poď to dáš, poď, kempíš, poď, dobře ty. Ještě kempí, kempí, chvíľu. Ještě, poď, ještě 5 minút. Ještě vydrž si. Poď rekord, rekord. 5 minút, už červený čas svieti, počkaj. Ešte počkaj, on príde, on vyjebe servera, príde ti donesť loot. Poď, a to gelko, poď. No piči. To som ešte nevidel. Ty koko, čet. Bol tam, že? Nebol. Too fast. Kone. Kone. Kone moje je. To bol jumperino. Borci boli mega stratení. I'm gonna push. One dead. One more on the door. All dead. GG, what? It's you? No, yeah, someone around. It's me. Ja som to googlil a tak som sa dozvedel o tom dole. Jak ho jebolo zem, ty kokot. Moje ty kokot. Jak ho pretočilo, klipni toto. Dobre.
koko, takéto reflexy tu jeba do piči bez rozhovory. Fuj. Je kľúčka? Není kľúč. Ani dvere, dívej. Ty kokot. Vypnem dvere. Ty kokot. Na zabije Raider. Raider háče po ňom net a zabije ma. Čo? Orgazmus? Na streame? Neviem, že vám. Ty kokot, ešte dva. Maj ty, chod jebnoť. Maj ty. Dobre, nejď bez zvuku. Kdybys neutekol, tak si to taký mám. Понял. Кружай граната! Кама, тут 505 людей. Я сам с тобой выменил, шел сам на пути. Тихо! Он еще хотел так и заграть? А то мусил играть на иной сервере, не со мной. РГДчко. Dobre, team vibe, GG. Pyro. Слушай, тихо, гон. Не стрелять. На что идешь жрать, ты жебрак? Когда сам не хочешь файтить. Будешь файтить, а не будешь тут кричать по мне пичовины, добра? Я там фур буду, правда. Keď bež, ja mierim tam. Pikujem, ja tam. Mierus. Ešte jeden. Nemám ani jednu ruku. Dobre, opravuj, ja tam čumím. To čo robí? To čo bolo? Vrtulník, klipnite to. Girls with their nails done.